Tak krásné odpoledne, kamarádi. Já jsem tady dneska s další ukazovačkou. Není to klasická vybalovačka, protože když jsem tohle video natáčela poprvé, tak jsem asi u stříhání asi v polovině zjistila, že se mi to hrozně seká a nechtěla jsem to vypouštět v téhle prostě blbé kvalitě, takže jsem si říkala, že to přetočím znovu. Takže vám chci ukázat teďka, co jsem si objednala, co mi přišlo tento měsíc a myslím si, že je úplně o co stát. Takže jako první ukážu svého miláčka na skvrny. Je to bioaktivní odstraňovač skvrn, takzvaný Biostain. Používá se na čerstvé skvrny, nezaprané skvrny. Když se třeba pocintáte a házíte prostě oblečení do pračky, tak předtím to nastříkat nebo polít. Já si to teda přelívám do ředící lahve a lépe se mi to aplikuje, je to takové lepší. Tady tenhle bioaktivní odstraňovač skvrn je na skvrny biologického původu, to znamená krev, já nevím, pot, moč, tráva, hlína, dětské příkrmy, třeba dětské nehody a tady tohle všechno. A je úplně nejlepší, úplně ho miluju, po agentově je to úplně fakt nejlepší prostě borec na skvrny, takže strašně ráda ho používám a strašně jsem s ním spokojená, objednávám si ho fakt pravidelně a vždycky, když už v té ředící lahvi mám třeba polovinu, tak už začíná být nervózní a už se strašně těším na to, až budu objednávat příště. Takže tady tenhle Biostain strašně moc doporučuji, je to litrové balení a nemůžu říct, že vám vydrží na tolik a tolik měsíců nebo prostě týdnů. Záleží samozřejmě, jak často používáte, ale mě ten měsíc vydrží úplně v pohodě. Když ho i dávám třeba do vzorečku, tak nové zákaznice jsou s ním strašně spokojené a doslova mi jedna teďka zákaznice říkala, že jí ty skvrny mizí před očima, takže stačí to fakt nastříkat a nechat to třeba nějakou dobu působit. Já ho většinou nechávám přes hodinu, ale myslím si, že stačí i méně, ale samozřejmě na to zapomínám prostě, takže přes hodinu ho klidně nechávám. Takže Biostain strašně moc doporučuji, je to fakt úžasný pomocník na skvrny biologického původu. Tak, pak tady mám šampon Menzone. Je na podporu růstu a proti vypadávání vlasů. Samozřejmě vlasy prostě průběžně každému člověku vypadávají, každý den jich vypadne. Nechci říkat teďka úplně to množství, protože nejsem si tím jistá, nechci tady říkat nějaké blbosti. Ale já jsem třeba po porodu holčiček hodně trpěla na vypadávání vlasů, fakt jsem z toho byla nešťastná. Říkala jsem si, že panebože, já budu prostě ve 30 plešatá. A když jsem začala používat tady tenhle šampon, tak si myslím, že se to eliminovalo a fakt jsem s ním strašně spokojená. Nádherně voní, je to teda taková jako pánská parfemace, protože je to Menzone, je to prostě pro muže, ale jsem s ním tak strašně spokojená, že ho prostě musím doporučit dál. Co se týče tohohle balení, tak pár zákaznicím už se stalo, že mi psali, hele Andy, prosím tě, jakože teče mi to nějak jako blbě, nevíš co s tím, nevíš co dělám špatně. Prosím vás, vždycky na tady tomhle balení, ať je to sprcháč nebo ať je to tady tenhle šampon, tak vždycky na tomhle balení, kde je ta, nevím prostě, jak se tomu říká, ale kde je tady tohle, že to zmačknete, tak Euro na to balí, takže přesto přelepí takovou lepící pásku, dá se říct, aby se to nevylilo v balíku. Takže rozhodně doporučuji tohle odlepit. Nevím, jestli to je vidět, asi se to úplně nezaostří. No každopádně je tam přesto lepící páska, takže doporučuji odlepit. Nebude vám to téct takhle jako bokem, ale hezky se vám to nalije z toho zobáčku, nebo já nevím, jak to mám říct. Takže tady tenhle šampon Menzone úplně úžasný, fakt jsem s ním strašně spokojená. A v kombinaci ještě s elixírem na vlasy je úplně božský a začaly mi růst vlasy prostě. I já teda úplně to teďka jako nebudu ukazovat, protože bych si rozhodila účes, ale začaly mi růst prostě podrůstat ty vlasy, což já jsem vyzkoušela na vlasy strašnou spoustu výrobků, protože já jsem s vlasama vždycky měla problém, vždycky jsem je měla takové, nebo mám je takové
ne řídké, ale moje kadeřnice mi říkala, že mám jemné vlasy, já si teda myslím, že je mám řídké a prostě mám jich málo. A právě s tím elixírem, ten vám ukážu třeba v dalším nějakém videu, tak ty vlasy mám, nechci říct hustší, ale prostě rostou mi i na místech, kde mi prostě předtím nerostly. Takže tady tenhle šampon v kombinaci s tím elixírem, to je úplná bomba, takže moc doporučuji. Další věc, co tady mám, přišly mi moje lásky, protože jsem vám tady nedávno dávala video o tom, jak to miluju, jak si dopřávám fakt pravidelně a Euro napíše, že by se měl používat 1-2krát týdně, ale já ho používám prostě 3x, 4x do týdne, protože miluju ten pocit, jaký tenhle peeling zanechává na těle. Je to úplná bomba, nádherně voní, fakt krásně se s ním pracuje, takový i olejovitý, i takový jakože, ne cukrový, ale prostě jsou tam fakt jakože znatelné ty krystalky té mořské soli, kterou obsahuje a je úplně úžasný, takže jsem si vzhledem k tomu, jak často ho používám, jsem si vzala 2 balení. Je to z kolekce teda Seafinity, je to letošní novinka a musím říct, že tohle je novinka, která se Euroně úplně extrémně povedla. Je to fakt strašně vonavá záležitost a úplně ho miluju. Takže tady tyhle peelingy fakt strašně moc doporučuji. Tak, pak tady máme další moje zlatíčko z téhle kolekce. Já už jsem minulý měsíc říkala, že mám teda i ten suchý olej a strašně jsem litovala toho, že jsem si nevzala hned tu tělovou mlhu a tak jsem to napravila a tento měsíc jsem si ji vzala. Nejde to úplně vidět, ale prostě to tělová mlha je úplně úžasná, už jsem ji zkoušela, vylezla jsem ven, bylo docela jako teplo a říkala jsem si, že jak dlouho to asi vydrží vonět, ale voní to fakt strašně dlouho. Jakože fakt jsem z toho strašně překvapená, je to ještě, řekla bych, intenzivnější než ty tělové oleje, teda ty tělové spreje, co jsem vám ukazovala minule, ten Sensualix a ta Pinky Fru. A tohle je úplná prostě bomba. Já jsem se strašně těšila, až tohle video budu točit, protože samozřejmě se s tím musím hnedka nastříkat. Takže, jak jsem říkala, už to mám na sobě vyzkoušené. A nádherně to voní, pane bože, úplně jsem z toho fakt jako hotová, že to takhle krásně voní, protože já nejsem moc fanda do takových těch mořských tónů a takových těch jako, já nevím, jak to mám říct, prostě mořských tónů, jakože moc jsem si říkala, tohle nebude nic pro mě, ale tohle je taková bomba, že prostě tohle musíte zkusit, prostě fakt, holky, budete mi za to úplně vděčné, protože tohle je fakt úplná bomba. Takže tělová mlha. Tak, bože, už to úplně cítím, jak to tady voní. Krása, fakt nádherná vůně. Když jsme u těch nádherných vůní, tak já jsem si, letos teda vyšly aroma parfémy a esenciální oleje do Aromalamp. A samozřejmě v průběhu toho vycházení novinek a tak prostě Eurona přišla s novou vůní. A to je tahle Adine. Já jsem na to úplně zapomněla, že jsem si tohle zapomněla objednat a tak jsem si to objednala teďka. A strašně moc se těším, až to vyzkouším. Dám vám tady určitě na to nějaké video nebo nějakou recenzi, ale 100% vím už teď, že ta Adine bude prostě úplná bomba v tom aromadifuzéru a už se strašně těším, až se mi to tady rozvoní po celém bytě, protože Adine je jedna z mých snad top 3 úplně jakože fakt top vůní Eurony, takže tohle, když tahle Adine vyšla, tak já jsem řekla, že takhle voní anděle, prostě fakt je to úplně taková nebeská vůně pro mě úplně, fakt to symbolizuje něco tak strašně čistého, hezkého a úplně prostě úžasného, že jsem fakt strašně ráda, že Eurona přišla i s tímhle aroma parfémem. Vypadá to takhle, je to taková lahvička, má to 5 ml, ale vzhledem k tomu, jak fakt strašně malinko stačí do té aromalampy dát, tak to vydrží strašně dlouho. Zase, nebudu vám říkat, jak dlouho vám to vydrží, protože záleží na tom, kolik kapek dáte, jak často to zapínáte třeba a tak. Já si myslím, že tohle mě nevydrží moc dlouho, protože to pojedu prostě pořád, protože ta vůně je fakt nádherná. Já právě tím, že jsem objevila ještě Avivage 20 Years, která byla vytvořena vlastně k příležitosti
oslav vlastně 20. výročí Eurony, tak našla jsem aviváž a říkala jsem si, že nebudu objednávat tuhle tu Adine, protože prostě nechci mít rozdělaných víc než 3 aviváže, které točím jakože fakt tak nějak průběžně. Ještě jsem to ani neotevřela, už to úplně nádherně voní. Takže jsem si říkala, že si prostě tento měsíc udělám radost a koupím si to aspoň takhle v tom aroma parfému. A je to úplná nádhera, pane bože, fakt to strašně krásně voní, úplně je to úžasné, strašně se těším na to, až skončím tady tohle video a hned si jdu zapínat aromadifuzér, protože tohle je úplná pecka. Takže všechny vlastně ty aroma parfémy já mám vyzkoušený. Černý hrozen, Green a Nairin jsem měla. A ještě Magical Dawn, ale ty už se nedají objednat, to byly limitky, takže ty už se bohužel nedají objednat. Ale Černý hrozen, Green a tady tuhle Adine můžete objednávat pořád. Jsou tam ještě i jiné parfémace, je tam tuším i Vesper. A tu tak nějak, ježiš, na to jsem taky zapomněla, že jsem si ji neobjednala, no takže příští měsíc. Ale každopádně tuhle Adine fakt strašně doporučuji, úplně úžasná a budete z ní hotoví, až si k tomu přičichnete, protože to je fakt naprostá pecka. Takže dál, když jsme u těch vůní, já u toho tak nějak zůstanu a jak jsem zmiňovala tu 20 years k vlastně výročí 20 letům Eurony na trhu, tak jsem si vzala tekuté mýdlo. Ke každému tekutému mýdlu dostanete takhle pumpičku, dává to Eurona automaticky, můžete to samozřejmě odmítnout, ale já si myslím, že pumpiček prostě není nikdy dost, může se stát, že vám to třeba spadne na zem a rozbije se to, může se stát, že vám to nějak blbě prostě spadne a budete rádi, že si to můžete vyměnit. Takže jsem si vzala tady tuhle 20, je to taková fakt nádherná vůně. Eurona ty vůně prostě umí dělat, fakt jakože ještě se nestalo, že bych si nějakou prostě limitku nebo nějakou vůni se vzorníku a vyváží prostě vzala a řekla si, tak to jako tam je vůbec nevoní, tam mě neoslovila. Každá je tak nějak jiná, každá je specifická a každá má prostě něco do sebe. Ale z tady téhle 20 já jsem úplně odvařená, protože to je něco tak nádherného, tak sladkého a tak úžasného, že to prostě musíte mít. Takže tekuté mýdlo 20 years. Když jsme u 20 years, tak se postupně přesouvám tak nějak plynule k prostorovým aromatikům. Prostorová aromatika od Eurony já prostě miluju, protože stříkám s nima na gauč, na polštáře, do prostoru, na ručníky, prostě kolikrát i když třeba nemám po ruce parfém nebo nechci se vonit parfémem, tak to nastříkám na oblečení a prostě nádherně to voní. Fakt vydrží to strašně dlouho. Není to tak, že ten pach jakoby překryje, ale je to tak, že ten pach pohltí a zůstane vám fakt nádherná vůně. Dokonce jedna moje zákaznice mi psala, že používá, nebo že přišla, jsou prostě na kuřárně někde, že jo, v práci, a je tam, nebo byla tam slečna, která nekouří a strašně to vždycky prožívala, protože tam chodí, je to taková nějaká svačinárna a chodí tam prostě svačit a měli prostě takové, ne že rozepře, ale byly prostě, ne že ani stížnosti, ale prostě vyjádřila se tak, že je tam jako smrad a že kuřáci, pane bože. No a ona vzala právě, teďka nevím, nechci kecat, nevím, co to bylo přímo za vůni, ale že vzala to aromatikum, vystříkali to tam pokaždé, když šli kouřit a ta slečna si toho vůbec nevšimla, že tam fakt někdo byl kouřit. Takže nádhera, úplně parádní recenze, myslím si, že to tu mám dokonce i někde ve výběru. A nasdílím vám to tady, abyste věděli, že fakt jako nekecám. A fakt strašně moc tyhle aromatika doporučuji. Stojí, nevím, já se moc u Eurony na ceny nedívám, protože pro mě není až tak důležité, kolik to stojí, ale jaký to má efekt, jak to funguje a jak je to prostě skvělé. Ale myslím si, že do stovky určitě ty prostorové aromatika vyjdou. Takže vzala jsem si 2, protože fakt tahle vůně je úplně bombastická. Já mám u holčiček v pokojíčku, mám aromadifuzér, tady tuhle vůni a pane bože, vždycky, když tam přijdu, tak fakt ta vůně je cítit, prostě je to úplně úžasné, takže strašně moc doporučuji. A doporučuji třeba i sašetky parfémové, ty tady teďka nemám,
ale doporučuji i parfémové sašetky, ty tak strašně podpoří vůni a vyváže, když si ji dáte třeba do skříně, nebo já když jezdím na etelku, tak si to dávám do kufru a to oblečení prostě z toho kufru jako nesmrdí. Jo, je to taková fakt příjemná vůně, než když jsem to tam neměla, tak to prostě tak jakože z cestování a prostě z toho kufru to tak jako blbě smrdělo, nechci říkat úplně, že to jako smrdělo, ale bylo to prostě takové, nebylo to ono. Jo, samozřejmě, jak když peru vlastně peru v Euroně a peru v Avivážích, tak ta vůně je tam cítit, ale tím, že je to třeba zavřené nějakou dobu, to oblečení v tom kufru, tak je to prostě poznat. A když tam tu Aviváž jsem chtěla říct, když tam tu parfémovou sašetku dám, tak je to rozdíl, když to otevřu, tak prostě úplně nasávám tu vůně, je to fakt paráda. Takže doporučuji jak aromatika, tak prostorové sašetky. Když jsme u těch aromatik, tak udělala jsem si tento měsíc trošičku zásobu, protože už mi došly. Vzala jsem si další 2 černý hrozen. Tady tyhle prostorové aromatika černý hrozen. Černý hrozen je vůně, která mě u Eurony úplně uchvátila jako na první dobrou. A myslím si, že mě jenom tak nepřestane bavit. Je to taková fakt sladoučka, krásná vůně, taková jemná, ale zároveň intenzivní. Každopádně, kdo nevyzkoušel, tak prostě nemůže vědět a tohle je fakt naprostá bomba. Tak, pak tady mám novinkovou Viva Ocean. Vzala jsem si taky 2, říkala jsem si, že nebudu prostě troškařit, udělám si trošičku zásobu, takže jsem si vzala tady tyhle Viva Ocean, jsou to novinkové novinkové prostorové aromatika a fakt nádherně voní. Já jsem si prostě, je to taková zase Viva Ocean, prostě říkala jsem si, ten oceán, to tam bude prostě nějak, jakože nebude mi to úplně vonět, ale panebože, to mě tak dostalo. Navíc ten design je úplně nádherný, zase prostě Eurona se zase předvedla, prostě opět ukázali, že to umí dělat a fakt tady s tímhle jsem úplně maximálně spokojená. Už když jsem minulý měsíc objednávala vlastně to mýdlo, tak jsem si říkala, panebože, tak tohle je přesně vůně léta 2023. Takže strašně moc doporučuju, jsou to fakt nádherné vůně a jak říkám, můžete s tím stříkat prostě na oblečení, na polštáře, na peřiny, do prostoru, na záchodě, kdekoliv vás napadne, kde si to chcete prostě zpříjemnit a provonět, tak fakt tady tyhle prostorové aromatika doporučuji a fakt to nestojí moc peněz. A zase podle toho, jak často to používáte, tak vám to vydrží, prostě jakože nebudu vám tady slibovat hory doly. Každopádně tyhle prostorové aromatika nemusíte stříkat jakože 30krát prostě, ale fakt stačí párkrát a fakt to provoní nádherně ten prostor, který provonit chcete. Tak, pak tady mám poslední věc, kterou jsem si objednávala za peníze a jsou to čističe pračky. Já jsem už teďka delší dobu, možná někdy v zimě naposledy čistila pračku, nebo nevím, nechci teďka kecat, ale pračku jsem čistila fakt jakože docela dávno. Nemůžu říct, že mi nějak jako smrdí, nemůžu říct, že je nějaký problém, ale naučila jsem se u Eurony používat to tak nějak pravidelně, i když teďka trošku zaostávám, ale právě proto jsem si na to vzpomněla a objednala jsem si čistič pračky. Je to takový sáček, který vlastně vysypete do bubnu pračky, zapnete ho na 60 až 90 stupňů bez předpírky a necháte to na co nejdelší cyklus. Já to vždycky nechávám na 2,5 hodiny, ať to tam pracuje a fakt je to úplně rozdíl brutální. Mám tady i video, kde jsem to ukazovala, jak je to rozdíl v průběhu čištění, když jsem to natáčela a fakt neznám lepší čistič pračky, než je tady tento. Tak. A když třeba přecházíte na praní v Euroně, já jsem spotřebovala vlastně až 5 balení, kdy jsem fakt jako docílila toho, že ta voda v tom bubnu byla fakt jako průzračně čistá, jinak do té doby to byl žabinec, prostě fakt jakože nebylo to nic příjemného a vzhledem k tomu, co jsem viděla s tímhle čističem pračky, tak už mi došlo, proč nám prádlo nikdy jako nevonilo a proč mi i ta pračka tak jako smrděla, že já jsem, nikdy jsem na to nebyla na nějaké čištění nebo prostě nějaké starání se o pračku, protože jsem si říkala, pane bože,
mám prostě úplně úžasné jako prací prostředky na to, ale ne, neměla jsem. Takže já jsem jich potřebovala 5 a proto doporučuji, pokud přecházíte třeba na praní v Euroně, tak doporučuji minimálně 3 objednat a když je nespotřebujete všechny 3, tak nevadí, budou se vám hodit prostě na další čištění, neskazí se, jakože nemá se na nich co zkazit, takže vám zůstanou a fakt je to super investice a fakt vám to pračka vrátí tady tohle. Takže jsem si vzala 2 a trošičku do zásoby a už se nemůžu dočkat, až tu pračku vyčistím. Tak. Pak jsem si objednávala za bonusové kredity tady lahvičky pro nové zákazníky, jsou tam takhle i etikety a je jich tam tuším 20, no přepočítávat to nebudu, ale myslím si, že je jich tam 20 a mám je na vlastně vzorečky pro nové zákazníky, nebo když chci třeba někomu udělat radost a Euronomu předat, tak to dám do tady těchto lahviček, takže pokud se třeba rozhodnete Euronu šířit, tak strašně moc doporučuji a je úplně super, že se to dá koupit na webu Eurony. A poslední věc, kterou jsem si vzala za bonusové kredity, je tady tahle houbička na nádobí, nebo prostě houbička. Já ji používám teda primárně na nádobí, na koupelu, na záchod, ale teďka mám tip od zákaznice, že se s tím super myje i tělo. Takže určitě to vyzkouším. Každopádně já si vždycky z tady téhle udělám 4, takhle si to vždycky rozříznu a jakoby podélně a udělám si z toho 4 a fakt super se s tím myje nádobí. Mají ty pory takové, je taková pevnější fakt než ta, kterou koupíte běžně v obchodě. Takže tady tyhle houbičky na ně nedám dopustit a jsou fakt úžasné. A řekla bych, že i tu pěnu nebo ten vlastně dyš na nádobí jako drží déle, než když jsem tady ty houbičky neměla. A už jsem přišla na Euronu a než jsem přišla na to, že vlastně jako tady ty houbičky fakt jsou nejlepší, tak jsem myla i v těch, které koupíte normálně v obchodě a nedá se to srovnávat, je to fakt úplně něco jiného. Takže tady tyhle houbičky fakt strašně moc doporučuji. Tak, a to je všechno. Takže tak, já jsem jinak ještě chtěla moc poděkovat za reakce na vlastně poslední anketu, kterou jsem na Instagramu dávala, kde jste mi reagovali fakt jakože v hodně lidech, že chcete ty delší verze, to moje povídání k tomu a tady tuhle omáčku. A fakt jsem za to chtěla moc poděkovat, protože jsem to vůbec nečekala, protože si vždycky myslím, že panebože to nikoho nemůže bavit, co to tam ta Nantlová zase vykládá. Takže fakt jste mě moc potěšili a je to taková moje zase motivace na to natáčet další videa a jsem strašně ráda za to, že vás tady tohle moje žvatlání baví a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Ale odhlasovali jste si to, máte to mít. Tak se mějte krásně a u dalšího videa zase ahoj!